Nikol, zatleskáme tady Nikol. Tak, dáme dobrý pozor. Bude to na to, vy teďka vytvoříte pohádkovou bytost a s tou bude se odvíjet ten příběh. Takže já tak přelistuju ty kartičky a řekni kdykoliv stop. Stop. Pan snaživý. Tak, tady si tu kartičku. Výborně, ukažte všem ostatním, aby všichni viděli, jak jsem vybrala. Pak to dej sem. Tak, podrž ty karty takhle. Výborně, ty dáte dobrý pozor. V čem spočívá ten příběh? Příběh spočívá v tom, že pohádková bytost, která byla vybraná, se nám ztratila v lese. A do momentu, kdy nemáme lesy. Jo, tomu říkáte les tohle? Tam nic neschováme do toho lesa. Ne, jo, naštěstí tady mám. Kdo to byl? Já jsem to viděl. Tak, naštěstí tady máme tašku, která je zelená, žádné kouzlo tam není a bude nám představovat ten les. Takže vyprošuju. Nevidí, Nikolka nic nevidí, bude v lese. Tak, sundáme, hoď tam takhle ty kartičky. Výborně. Tak, a teďka, pohádková bytost se nám ztratila v tomto lese. Někde tam bloudí, musíme ji najít. Ožel na floušek, jo? Králí. Naštěstí tady mám. Dávejte do pozor. Mám tady jedno cestovní zvířátko. Jestli pak poznáte, co to je? Balonek. Abyste mi neudělal opravdu balon. Ne, žádná žvejkačka. Dávejte dobrý pozor. Vypadá to jako balonek, ale ve skutečnosti je to zvířátko. Dávejte dobrý pozor. Nechci se mu život. Tak, pozor. Teďka podržíš tady to zvířátko, podrž ho. Tak. Teďka. Nikoho zvířátko. Naštěstí tady máme ještě jedno zvířátko. Tak. Tentokrát je budu hlídat. Máme tady tentokrát modré zvířátko, tam to bylo bílé. A jestli pak poznáte, jaké je to zvířátko, krásné modré, je to dlouhé zvířátko, takže to je taková na. Já teďka budu hlídat, podrž takhle. Dobrý. Mám tady poslední, ale vidím, že tak velký zvířátka ti nemůžu dělat. Uděláme malé zvířátko, úplně malinké. Tak. A teď dávejte pozor, je tady menší, to už bys mohla uhlídat. Tak, to už bys mohla uhlídat a jestli pak poznáš, co to je? Je to pejsek. A víš, jak je? Červený, to je zevčí. Jezevčík, ano. A víte, proč jezevčík? Protože jezevčíci mají co? Citlivý čip. Tudíž, a je ponorník, tudíž pustíme jezevčíka do lesa. Jo, musíš mu dát jméno. Jak se bude jmenovat? Králík. Jak se bude králík? Jak se bude jmenovat? Lepilka. Šárka. Je to jezevčice Šárka. Pozor. Šárku pustíme do lesa a pomůžeme jí kouzelným stupkem simsalabim, takže teďka všichni nahlas simsalabim. A musí ovšem tak zvíčit simsalabim. Dobrý. Teď dobrý pozor, protože jezevčice Šárka, ty Šárko, hledej.